Ukrajina, podzim 1922. Měli jsme hrát na náměstí. Zima přišla o něco dřív a tak se koncert konal ve skladišti, v kostele. Přišlo celé město. Bylo to povinné? Ano. Někteří přišli sami od sebe. Ale bylo jasné, že jsou všichni strašně chudí. Mnozí z nich několik dní nejedli. A v rohu stála taková tichá dvojice, muž a žena, vyhublí na kost, jako všichni tenkrát. Ale měl jsem takový dojem, že oni té mé hudbě opravdu naslouchají. A komisař viděl, jak se na ně dívám, a po koncertě mi povídá ten chlap a ta ženská, co stále v rohu. Zítra ráno je čeká pro vás. Zeptal jsem se, co ty lidi udělali, a on povídá, snědli svoje děti. Měli 5 dětí a všechny je snědli. Začali od těch nejmenších, ti starší, s nimi jedli ty mladší. Zítra ráno je pověsí. Teda, Lve Sergejeviči, oni je měli pověsit už dneska, ale nechtěli vám kazit koncert. Jak se na to přišlo? Byli věřící, chodili ke zpovědi. Kněz je udal. Tak na to, aby svět, který přijde po nás, byl lepší. Na elektrický proud. Thank you.